To je Norman Babcock. Jeho rodina je trochu otravná. Normane! Proč nejsi jako tví vrstevníci? Říkal si, že děti potřebují adrenalin a proto kradou auta. Jeho přátelé jsou mírně prazvláštní. Můžeš otevřít. Mám práci. Zase si zastavuješ mámino DVDčko aerobiku. Ne. A má dar, Dobré ráno. který je trochu zvláštní. Rád vás vidím. Čau, mír, kámo. No jasně, jak se máš? Nazdar, jak se vede? Ty vidíš duchy jako pořád? Jo. To je super. Teď Víš, kdo jsem? Smradlavej páprda, co žije na kopci? Ptám se jeho. Určitě ti ještě nikdo neříkal o Ježíbabí kletbě, že ne? aby zachránil město, Duch má vzbudit a vyvolat mrtvé. A právě ty je musíš zastavit. bude potřebovat pomoc Kryju tě. Au. a spoustu odvahy. A co budeme dělat? Miči, Já jsi nevím. tu nejstarší. Mentálně ne. Tento rok, Normane! Tak, Normane. až přijdou zombíci klepat na dveře, Jsou všichni v pohodě, nikoho nekousli? Já se kous do jazyka. Pofízá se to? pouze praví hrdinové Přišel jsem na to, vím, jak je zastavit. Hurá! mohou situaci zachránit. Je to strašidelný. Bát se není nic špatného, Normane. Jen nedovol, aby strach změnil to, jaký jsi. Miči, udělej něco! Norman a duchové. V kinech na podzim.